Ahoj, já vás krásně a srdečně zdravím a vítám vás u dnešního výkladu karet. Pojď se mnou podívat na to, co by ti poradili andělé a právě v tom problému, co aktuálně momentálně teď řešíš, v tom vztahu, v kterém si nevíš rady a v kterém je v kterém směřuje právě ta tvá energie. Pojď se mnou podívat na to, co by ti poradili andělé. Vyberte si balíček 1, 2, 3. Pojďme na balíček číslo 1. V balíčku číslo 1. Co by ti poradili andělé ohledně tvého problému a tvé situace? A mám tu velice intuitivní ženu, intuitivního muže, který cítí, který ví, je tady otevřenou duchovnu. Má to tam dobře nastavené, to jsou intuici a to jsou intuici se řídí a vnímají velice dobře. A je tu logický a rozumový člověk, je zapotřebí užívat a logiky a rozumu v tomto balíčku a vidím tu jasný vzkaz pro vás a tím je, že vaše situace se zlepší. Stůjte si za svým názorem, poslouchej svou intuici a buď komunikativní a buď asertivní. To, co chceš, si řekni, stanov si tu pevné hranice, protože ty jsi nejdůležitější člověk ve svém životě a je to tvá volba. A jak to nastavíš, tak to také bude. A pokud to tak učiníš, vidím tady velké šťastné změny a budou ti tady lidé i nápomocní a nakloněni. Opravdu je zapotřebí si to promyslet, počkat v tomhle problému, protože odpověď je ano. Je zapotřebí tu i určitých kompromisů a je to zapotřebí odpočívat. Vše záleží jenom na vás, ale v tomto balíčku se situace zlepší, ať už se jedná o jakýkoliv problém. Tak, pojďme se podívat ohledně vašeho problému na balíček číslo 2, co já tu pro vás mám za radu. Co se tady bude řešit? Něčeho se obáváte, o něčím se strachujete, strašně nad tím přemýšlíte. Máte tu strachy, vnitřní strachy. Vaše podvědomí se bojí, že to nevyjde, nepřijde a nebude to podle vašich představ. Ale já vám garantuju, že ať budete řešit cokoliv a týká se to čehokoliv, jsou tu lidé, které vám budou nápomocní a přináší to úspěch. Je tu zapotřebí také nějaké akce, konání a úspěch je tu zaručen do několika týdnů. Důvěřuj sama sobě. Možná jste si zvolili jiný směr, novou práci, nový vztah, je zapotřebí si věřit. Je to pro vás určité řešení, které vás vytáhne z vašeho problému, týká se to vaší blízké budoucnosti. To znamená, že jak teď zasadíš a zaleješ, tak ty porosteš a tak ti to bude růst. Je tu karta do několika měsíců, přichází zotavení. Zotavení neznamená jenom, co se týká zdraví, ale také práce, hojnosti, vztahu, radosti a všeho, na co právě teď myslíte. V tomto vzkazu v balíčku číslo 2 a já tu vidím, že tu budete zdolávat nové překážky a jste tu vystaveni novým situacím, novým problémům, kterému budete čelit a je to zapotřebí si promyslet správné kroky. Je to zapotřebí jednat a to, co ty teď zasadíš a jak to nastolíš, tak se to bude vyvíjet v té vaší blízké budoucnosti. A já tu vidím, že přichází šťastné změny. Tak já vás zdravím u 3. balíčku u rad andělů, co by ti poradili ohledně tvého problému a pojďme rovnou na to. A jsou tu určité příležitosti, které vás lákají a vábí a vy si nevíte rady, a jestli se jich chopit a nebo je nechat být. Může se to týkat práce, může se to týkat vztahu, něco vám tu bude nabídnuto. A to, co ty, jestliže ty to přijmeš a vidím tu, že to jde do hojnosti. Ano, a je zapotřebí si ale trošku věřit a může se to týkat lásky. A právě teď tady ukazuje, že není vhodná doba. Ale když věříš a ta láska je silná a věř, že budete tady zdolávat společné překážky a funguje tu správné boží načasování. V tomto odkazu se mi prolíná práce, vztahy, láska. A je tu zapotřebí být opravdu pokorný a cítím tu chvilku vyčkat na tu správnou příležitost, která se tady nabízí. A příležitosti se v tomto balíčku nabízí a přichází tu hojnost, láska a funguje to správné načasování. To je odkaz v balíčku číslo 3.